Dobrý den. Oznamuji pořizování záznamu. Dobře, posaďte se prosím k tomu nahrávání. Takže přítomná veřejnost oznamuje pořizování zvukového záznamu, kde je hlavní určení. K tomu samozřejmě uděláno, stejně jako minule, není problém s tím, že můžete pořizovat zvukový záznam s hlavním určením, pouze pokud by to rušilo nahrávání, takže to musel omezit. Jenom znovu upozorňuji na to, že není povoleno pořizovat obrazové záznamy. A vzhledem k tomu, že se ke mně dostala informace, že byl z tohoto hlavního určení pořizován nejen zvukový, ale i obrazový záznam, který byl dokonce zveřejněn někde na internetu, tak upozorňuji na to veřejnost, tedy vás, pokud bych zjistil, že tato skutečnost není respektována, byl by to důvod k tomu, abyste byl vykázán z jednací síly. Jo, jo. Pokud je tedy o přítomnost, tak kromě veřejnosti se dostavil osobně pan inženýr Jiří Fiala jako obžalovaný. To byl osobně znám za předchozího hlavního učení, stejně tak to paní státní zástupkyně, paní magistra Veronika Kladková. Oba vzali na vědomí termín odročeného hlavního učení minulého 23. října 2024. Pokud je poškozené, stejně jako minulé, nikdo. Pane soudce, já se chci zeptat, důvod přítomnosti justiční stráže. Důvod přítomnosti justiční stráže je ten, že nebylo respektováno ten můj požadavek na to, aby nebyl pořizován obrazový záznam. A ten tady pořízen byl dokonce zveřejněn, takže chci zabránit tomu, aby se to opakovalo, protože pokud něco řeknu, tak předpokládám, že to platí. Dobře, a při tom prvním hlavním učení budu mluvit? Prosím. Při tom prvním hlavním učení, to 23. října, budu mluvit? Pokud si pamatuju, tak tady přítomnost justiční stráže v jednací síni zaznamenána nebyla. A pokud jsem byl informován po skončení hlavního líčení, tak justiční stráž zjistila, že někteří z veřejnosti přišli k jednání soudu poměrně překvapivě vybavení věcmi, které teda lidé nenosí běžně po ulici na tož k soudu. Takže to je ten důvod minule. Ale dnes je to z toho důvodu nerespektování mého jasného stanoviska, aby nebyl pořizován řadový. Já jenom chci říct, a taky to bylo to znamenalo, že mám pocit, že tu justiční stráž jde proti nám na let, že se chovám prosto nestandardně. Je nestandardní, abych když zajdu na záchod, aby se mnou přišel justiční strážce zkontrolovat, co se tam dělo. To jsem ještě neviděl, nezažil. Za situace, kdy mají svůj záchod opatrný, tak vůbec nechápu, proč tam chodí. A zajímalo by mě teda účel tohle opatření, případně kdo jim to opatření vydal a jak v prvně zní. Jak vám říkám, přítomnost příslušníka justiční stráže je na můj pokyn a je to z toho důvodu, který jsem vám říkal. Pokud je ostatní zabezpečení pohybu příslušníků justiční stráže, střežení budovy a podobně, tak s tímto se prosím obraťte na příslušného ředitele věznice, která justiční stráže. Takže rozumím to tak, že jsem žádný pokyn nedal. V tomto směru nikoliv, já jsem zajišťoval pokynem chod jednací síly. Takže, lhůty, jak jsem říkal, zachovány a já podle 219.3 trestního řádu opakovaná samosoudcem podstatný obsah předchozího hlavního učení. Mohli jsme tedy zahájili 23. října s tím určitým zpožděním, kdy se pan obžalovaný omlouval z důvodu tedy té dopravní situace.
Pan obžalovaný byl vyzván k vyjádření, prohlásil, že nevím, pak tady stále vypovídal věci. Byly prováděny důkazy dále listinné a zejména to byly vyslechnutí ještě svědci, to znamená paní Raková a pan Demec. Hlavní učení právě bylo odročeno na dnešní den za určování učení vykazování podle některých národů procesních strán. K tomu, co se tady dělo minule, na nějaké připomínky paní státní rady. Tam bylo hlavní. Ano, měla připomínky, protože nemohl jsem se dostatečně vyjádřit, teda potom, když skončí výsledky svědků. Domnívám se, že ten výsledek zejména u světkyně Rakové byl soudem značně ovlivněn. Nechci říct přímo manipulován, ale ovlivněn zcela jistě. Posuduji třeba podle toho, že byla připuštěná otázka, jestli se domnívá, že smrtelná případ součástí obvinění je to, že se jí měl vyhožovat smrtí, nebo že jsem tam uváděl, že teda cítne, že to mohla povinout jako výhrušku smrtí. Já se domnívám, že to byla otázka naprosto souvisící s předmětem věci. Úplně stejná otázka, tady probírá osobu v Příbrami, byla připuštěna, ten údaj poškozený na ní musel odpovědět, takže se domnívám, že soud tady nepostupoval objektivně. A domnívám se, že nepostupoval objektivně už v tom směru, že připustil, aby tihle svědci sem byli vhodění justiční stráží, kdyby teda byli maximálně ohrožení života a ničeho takového. Přičemž já jsem tady, pokud bych obžalován se zasílaným nikoli z toho, že bych někoho ohrožoval na životě a nikdo jiný si jich nevšímal, pokud by jim chtěl někdo ubližovat, tak by musel být blázen, aby to dělal v soudní budově a objednací si ní. Takže to jednoznačně považuji, jak si ta divadlo zinscenované soudem za účelem zvýšení se vědomí paní Rakové. A když jsme teda u toho, u té poškozené, bylo vidět i zpětně teda z těch fotografií, které tady někdo pořídil, nevím kdo, že paní Raková se dobře bavila. Takže tvrdit, že ona je poškozená, přijde jako značně ujeté tvrzení. Tohle řízení bylo jednoznačně zorganizováno proto, aby se paní Raková pobavila. Zdravila se tady se státní zástupkyní, usmívali se na sebe, takže mám pocit, že to jsou nejlepší kamarádky. A paní Raková se vesele smála, když přišla do jednací síně, kde jsem byl já, ze kterého mám jít teda smrtelnou hrůzu, který vyhrožuje smrtí a která se teda bojí jenom zahlédnout nebo potkat na ulici. Takže tahle tvrzení jsou naprosto cestná. To, už jenom to chování paní Rakové jednoznačně vypovídá o tom, že žádnou výhodu neutrpěla, že se dobře baví a místní justice teda slouží k tomu, aby to divadlo organizovala. Takže to jsem tam chtěl říct. Pokud jde o pana Hradce, to jsem konstatoval, to je typický příklad toho, kam odložit nepotřebitele na policie, protože jeho zdravotní stav je zjevně takový, že vydá u policie jako nový, takže ho odložili na městský úřad. Městský úřad není to odkladiště nějakých nepotřebitelných osob. Jdete pan obžalovaný, máte se vyjádřit k tomu, co tady probíhá? No, jenom se vyjádřit. Líčení a ne hodnotit to. No, já hodnotím svědka, že jo, protože tady vypovídám, já vypovídám k tomu, co říkal a jak vystupoval a jakou teda měl roli, protože on je nadřízený paní Rakové, podle mého názoru pro roli nadřízeného vůbec neplní, on je tam prostě do počtu. Paní Raková nabyla přesvědčení, že teda úřad skáče podle toho, jak ona píská a on to tak taky zatím je, protože evidentně teda zkoušela, co všechno jí projde a jak vidět, taky teda pošla právě šoková. Což považuji za zcela alarmující, stejně jako za zcela alarmující považuji konstatování, které tady zaznělo, že vnitřní kontrola nebyla aktivována, protože tam nemá podepsánou žádost. To je v podstatě, jak kdyby se nevyšetřovala vražda, protože za vraždění nepodala trestní oznámení. To asi to teď. Vnitřní kontrola je o to, aby prověřovala všechny podněty, které dostala. A jestli jsou podepsané nebo ne, úplně jedno. Pro toho má teda dělat vlastní kontrolu. Při vnitřní kontrole a vnitřní kontrole tady dokazování žádné neprobíhalo, takže ještě něco v tom ale zaznělo tady, že ta kontrola nebyla iniciována, protože ta žádost, kterou jsem poslal, byla podepsána. Hmm. Hmm.
Takže byl to podávce klinického úřadu v České Lípě. Já jsem si myslel, že to tak nějak je, ale je to velice smutný obrázek, protože ten úřad je nástrojem zvolený kojka učení, kteří se dostanou kontrolou, kteří si dali na to, co chtějí. A jak vidět, tak i teda v tomhle místní justice jdeme učení. Tak, podle paragrafu 213 1 trestního řádu se stranám dál předkládají a listinné důkazy. Minule jsme tedy skončili s listinnými důkazy na čísle 435, takže další listinné důkazy jsou následující. Je tady rozsudek krajské osobní justice na rozhodnutí Božka Beberci, číslo 159 velké A 35/2023-52. Ten je na číslo 439 až 444. K tomu jenom předesílám, že teda v souladu s návrhem pana obžalovaného soud vyžádal všechny ty spisy krajského soudu v Liberci, takže jsou k dispozici kompletní spisy, ale samozřejmě je tady založen i ten rozsudek. K tomu má být přečten. Takže v žádosti pana obžalovaného se čte na podle začátečná předměty jeho z toho výčku a ten zní, žaloba se zamítá, žádný účastníků nemá právo na náhradu nápadu řízení. No, tak to skutečně vyjádřím, že žaloba by se zamítla, protože se nemohl prokázat, že by bylo odeslal to odvolání, které šlo. Já se domnívám, že se to prokazovalo nepřímým důkazem tím, že běžně teda formu komunikují se soudu, se soudy nebo vůbec se státními úřady běžnou poštou, úkoly doporučenou, datovou stránku osobní nemám, protože jsem to zmínil, že nemohl. A všechny tyhle zásilky došly s výjimkou odvolání, které mělo dostat paní Raková. Domnívám se, že ten soud nejednal objektivně a domnívám se, že měl ten myslivý negativní vztah, což dokládal tím, že vytvořil tu hypotézu o tom, že já jsem napsal, kdyby ti to náhodou nedošlo, takže z toho dovozoval, že já jsem opřed věděl, že to nedojde. Já jsem to tam napsal, protože jsem to považoval za nezní možnost, pro které doufám, že snad nedojde. A jestliže teda to paní Raková dostala ten mail a věděla, že jsem tam tohle napsal a věděla, jak tvrdí, že nedostala odvolání, tak podle mého názoru na to měla reagovat tím, že by napsala minimálně mail, není teda dopis, s tím, že byste mi poslal odvolání, já jsem nedostala, tak pošlete ještě jednoho doporučení. To neudělá, považuji za druhý nepřímý důkaz toho, že to odvolání ona osobně ukradla nebo stopila nebo prostě zašantročila tak na těch spisů nebylo. Co se týče těch spisů, těch ostatních, myslím, že stačí, když přečtete ta jednací čísla, respektive ty spisové značky, ty dokládají, že jsem vyčerpal všechny možnosti nápravy. Já jenom do toho vstoupím. Já ty spisy mám samozřejmě tady, bude s nimi prováděn důkaz zvlášť. Já teď projedu všechny listiny, které jsou ve spise, aby se na nic nezapomnělo, co tam je shromážděno. Samozřejmě jsem na to připraven reagovat podle toho, jak bude potřeba, nebo respektive jak vy nebo paní státní zástupkyni budete napravovat. Já jsem k tomu chtěl dodat, že ten krajský soud Liberci na mě působil dojmem, že dělá všechno pro to, aby to nemusel projednávat. Vymlouval se na co možné, vyměřoval poplatky, odročoval to, odaloval to s tím, že nebylo použito to, že nebylo použito to, vím, že potom byla napsána teda ta výzva ministerstvu vnitra, s tím taky teda tu jednu žalobu v podstatě odložili s tím, že teda nebyly vyčerpány všechny prostředky, protože nebylo vyzváno ministerstvo vnitra. Když bylo vyzváno, tak se stejně nic nezměnilo, takže já to považuji za důkaz toho, že jsem vyčerpal všechny prostředky plus teda podněty vnitřní kontrole na městském úřadu Nymburce, podněty tajemnici nebo podněty starostce. Dále podle 213 jsme se předkládá další listinné důkazy a to je sdělení ministerstva spravedlnosti, konkrétně magistra Jakuba Severy, týkající se podání pana obžalovaného, která byla řešena ministerstvem 447, 440,
48 a toto vyjádření, tato odpověď má být přečtena. Já se jenom chci zeptat, na, jak se tam dostalo toho spisu, jako na základě čeho, tam se dostalo. Já ji přečtu a zjistíte, na základě čeho tam je. Tohle 213.10.4. Takže je to odpověď na žádost policie. Vážený pane poručíku, k vašemu dotazu úvodem sděluji, že Inkyří Fiala podává u ministerstva spravedlnosti odboru odškodňování četné žádosti o náhradu škody způsobené při výkonu veřejné moci. Těchto žádostí v mimosoudní fázi nyní evidujeme více než 80. Ne všechny ze zmíněných žádostí mají ovšem souvislost s trestním stíháním. Pokud je o žádosti související s trestním stíháním pana Fialy, které byly vyřízeny kladně, tedy přiznání náhrady škody, jednalo se podle našich informací o následující věci. MSP 1540/2010 ODSK přiznáno zadosti učinění 3000 za omezení osobní svobody během zadržení ve věci vedené obvodním soudem pro Prahu 2, spisové značky 3-25-2008. Jelikož byl žadatel podle neobžaloby zproštěn, bylo nutno na trestní řízení jako celé provadět jako řízení nezákonné. Dále MSP 8/2005 ODSK ZC před OS pro Prahu 2, spisová značka 26C6805. Na základě uzavřeného smíru z 20. března 2007 bylo žalobci panu Fialovi proplaceno na základě na náhradě škody, pardon, vzniklé zadržením a výkonem vazby do věci vedené před obvodním soudem pod spisovou značkou 20NT 318/2003 celkem 220 231 korun. MSP 1886/2016 ODSK panička ZC před obvodním soudem pro Prahu je vedeno 28C 159/2014. Pravomocným rozhodnutím odvolacího soudu bylo žalobci Fialovi přiznáno zadosti učinění spočívající v konstataci porušení práv zakotvených v článku 8 odstavce 2 Listiny základních práv a svobod trestním stíháním vedeným u okresního soudu v Mladé Boleslavi pod spisovou značkou 2T20/2014. Kromě toho bylo pan Fialovi i v několika dílčích věcech přiznáno další odškodnění v souvislosti s nesprávným úředním postupem orgánů veřejné moci, v závorce nejčastěji soudů, jenž s trestním řízením nesouvisel. Závorka ku příkladu podání pozdní informace či její absenci o změně termínu jednání, nevpuštění na návštěvu do vazební věznice s použitím náhradního dokladu odpovědnosti a podobně. Bohužel řada spisů týkající se pana Fialy dřívějších spisových značek starších 10 let je archivována a jejich obsah nebyl digitalizován. V případě potřeby jsme schopni pouze zmíněné spisy vyžádat z archivu, nicméně informace v nich zachycené není nemáme k dispozici. Každopádně platí, že pan Fiala je dost aktivní v podávání žádosti o odškodnění, velká řada z nich není věcně úspěšná. Z našich poznatků ovšem plyne, že pan Fiala byl také opakovaně trestně stíhán a orgány veřejné moci proti němu ne ve všech případech postupovaly zákonným způsobem. V souvislosti s tím vzniklo panu Fialovi opakovaně právo na náhradu majetkové i nemajetkové újmy. Zapsal, ale poslal to ředitel odboru odškodňování. Tak jste to přečetl, že jsem viděl, že takový dokument existuje, mám k němu jednu zásadní výhradu, sice že není úplný. To, co tam píše, to je celé pravda, ale není úplný a není pravda, že ty spisy, které tam chybí, byly starší než z roku 2010. Protože já jsem jedno odškodnění dostal v roce 2018, bylo to na zákonnou vazbu a bylo to ve výši asi 69 tisíc korun. Což to není těch 220 tisíc, to ještě něco jiného? Ne, no, to je něco jiného samozřejmě. Těch 220 tisíc to je za takzvaný únos, za vazbu. Ale taky tady píše vazba pro to. No ano, no, tak to byla, vazba v roce 2003-2004 na přelomu těch dvou let, protože to byla zhruba měsíc vazby, akorát před Vánoce. Takže tam ještě něco chybí. Ano, tam chybí. To odškodnění minimálně i těch dílčích odškodnění, těch menších, jako za 3000, za 5000 a podobně, těch tam je podle mě minimálně 10. Ale ta vazba je větší odškodnění a říkám, to bylo asi 69 tisíc, ale je to, myslím, přiznaný v roce 2018, to by tam rozhodně mohlo být. Dále se předkládá stranám další listinné důkazy podle 213.1 a to rozhodnutí, konkrétně rozsudek obvodního soudu pro Prahu 2 ze 16. února 2010,
spisové značky 3T125/2008, které na číslo listu 452 až 454. Dále tady rozsudek odvodního soudu pro Prahu 2. Můžete se to určitě. Já jsem chtěl jenom všechny ty rozsudky, jestli budete chtít ty další, ale dobře, nezvím. Takže pan obžalovaný žádá ten státní zástupce jméno vaše vyjádření. Takže podle 213.1.24 výrok z toho rozsudku na číslo 452. Tady byl pan obžalovaný Jitrio a ještě druhý obžalovaný Jiří Štefek. Podle paragrafu 226 písmeno B trestního řádu zproštění návrhu na potrestání, že společně s další osobou Jiřím Tenglerem měli v budově městského soudu ve třetím patře postavení se před dveře budovy a umožnit přes opakované výzvy uložení pořádkové pokuty podle osoby vstup senátu 21CO městského soudu v Praze a konkrétní předsedkyně doktorce Liškové do jednací síně, čímž nemohla být projednána věc 21CO 533/2007 nařízená 9 hodin a další věc 21CO 547/2007 nařízená 9.30 a mohlo být zahájeno až po zásahu policie 9.40 hodin, čímž měl být spáchán trestný čin pohrdání soudu, ale v žalobním návrhu označení skutek nebyl shledán trestný čin. Já potřebuji podám krátké vysvětlení. Jednalo se o to, že jsme se snažili domoci výkonu rozsudku Evropského soudu pro lidská práva, protože tam jednalo Evropský soud, nakonec to je tam konstatováno. A bylo to 2 roky poté, co bylo vydáno rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva v můj prospěch. Nic se nedělo, justice na to nijak nereagovala, já jsem pořád čekal, že teda nařídí nějaký revizní jednání. Žádný revizní jednání nenařídila, pak nařídila teda jednání v běžný jednání, v neopatologické věci. Zase na ten rozsudek nijak nereagovala, takže jsme usoudili, že teda vlastně jsou v Praze, ačkoliv je zodpovědný za výkon toho rozsudku, podle toho rozsudek dlouhodobě ignorovat, a ty jsou tím teda to měla na svědomí zhodnotit ty posudy. Takže tak k tomu došlo. Můžu ještě jednou tu značku, to bylo 125, jo? To rozhodnutí bylo soudu. Ano, bylo to 3T125/2008, obvodní soud pro Prahu. Ano. A v téhle věci, pokud bym se dostal odškodné jenom za to, že jsme byli zadrženi si těch 48 hodin nebo jak dlouho, ale jenomkoliv za průběh samotného trestního řízení, protože to trestní řízení probíhalo nějakou dobu, myslím, že dokonce 2 roky. Ten zproštějící rozsudek byl vydán až na základě rozhodnutí nejvyššího soudu. Předtím nás obvodní soud pro Prahu 2 i krajský soud v Českých Budějovicích, kam to přeložili, uznal vinnými a teprve byl zásah nejvyššího soudu, jsme byli zde už volně zproštění. Takže to trestní řízení probíhalo minimálně 2 roky a za ty 2 roky jsme žádnou odškodnou už potom nedostali. Když jsme teda je požadovali a soudili se státem, tak nám nebylo přiznal. Další podle 213.1 trestního řádu předkládá další, a to jsou rozsudek odvodního soudu pro Prahu 2 ze dne 13. července 2016, číslo jednací 28C 159/2014/47 a ještě k němu rozsudek městského soudu v Praze. A ten je ze 17. dubna 2019, číslo jednací 55CO/181/2016/110. Ta rozhodnutí jsou na číslech listu 457 až 463. A ještě vlastně to pokračovalo na takže další. To tomu ještě rozsudek nejvyššího soudu České republiky ze dne 14. prosince 2018. Tam je číslo 1130 CDO 6069/2016/84, to je na číslo listu 464 až 468. S
těchto navazujících rozsudků. Já to už jen děkuji. Výroky stačí? Ano. Takže žádosti anželovaného to výroky z těch citovaných rozsudků. A ty jsou následující. Takže žalobce Jiří Fiala, žalovaný Česká republika, náhrada škody 7380 Kč, přiměřené zadosti učinění 100 000. Žaloba na 107380 se zamítá, žalobce je povinen zaplatit žalovanému 300 Kč. To bylo rozhodnutí soudu prvé stupně. Tak následovalo rozhodnutí soudu druhé stupně. Rozsudek soudu prvního stupně se potvrzuje, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů odvolacího řízení. Ale ještě asi nicméně pak následovalo rozhodnutí nejvyššího soudu. Rozsudek Městského soudu v Praze se zrušuje v rozsahu, v jakém bylo rozhodnuto o nároku žalobce na náhradu nemajetkové újmy v částce 100 000 Kč s příslušenstvím a navazujících nákladových výrocích a věc se v tomto rozsahu vrací Městskému soudu v Praze k dalšímu řízení. Ve zbývajícím rozsahu se dovolání odmítá. A Městský soud v Praze potom je rozhodl, že rozsudek soudu prvního stupně se mění tak, že s trestním stíháním žalobce vedenému okresnímu soudu Mladé Boleslavi soud konstatuje porušení práva žalobce podle článku 8 odstavec 2 listiny základních práv a svobod. A žalovaná je povinná zaplatit žalobci náklady řízení před soudu ve všech stupňů částce 4600 Kč. Takže k tomu ještě, to je další rozsudek, ještě jsem ho nekonstatoval přesně, ale to na těch číslech listu. Jenom by to bylo, aby to bylo zřejmé, to je rozsudek, který reagoval na to rozhodnutí nejvyššího soudu, ten je ze 17. dubna 2019 a je číslo 155 CO 181/2016-110. Tak já mám jenom co šlo. Krátké vysvětlení. To bylo trestní stíhání, které v podstatě nejenom, že nemělo být ani zahajováno, ale normálně de facto ani neproběhlo, ačkoliv tam bylo vydáno celá řada poměrně zajímavých rozhodnutí. Tohle trestní stíhání navazovalo na trestní stíhání před rozhodnutí, co bylo právě se problémy na napadení justiční stráže v roce 2011. A to bylo řízení, které vedl soudce Vázna. A já jsem tam byl teda oznámeným z toho, že jsem napadl justiční stráž, ačkoliv teda ten justiční stráž napadl na nějak ráněná v odchodu, nás tam bylo asi 30 tedy ráněná na odchodu ze soudní budovy. Ale podstatná na základě toho řízení potom soudci Václavy bylo navrženo kárné řízení, které teda dvakrát absolvoval u nejvyššího správního soudu. Ale tohle řízení, o kterém teda vy tady čtete, to bylo trestní řízení, kdy které bylo iniciováno vlastně státní zastupkyní pro Prahu 10 ze vzteku, jak jsem se k tomu vlastně vychoval, protože ten Vázan mě tam držel ve vazbě, podle mě otevřeně říkám vlastně psychopat. Je to Vázan, který se baví tím, jak týká lidí. A na mě to samozřejmě zkoušel taky. A já jsem teda odpovídal tím, že on chtěl, aby lidi povstali, když přišli do jednací síně, já jsem to byl tak dělat. Oslovoval jsem ho Vázan, prostě takovýhle, co jsem jako žalovaný teda mohl dělat. O to nemůžeme vyšlo a tu zbavila skupinu taky, takže na základě tohohle nám je podali trestní oznámení a zahájili trestní řízení pro pohrdání soudem, tím soudem, co teda byl obsazené tím Vázem. No a teď zjistili, obvodní soud pro Prahu 10 se bylo černé, protože konstatoval, že teda Vázna je její soudce, že se tam soudit nedá. No a teď to putovalo po všech prakticky obvodních soudech v Praze. A jeden z těch soudů se vyklučoval za druhým pořád dokola, takže přišlo to rozhodnutí soudu pro Prahu 3, ten se vyklučí pro podjatost. Já nevám do toho stopím, je tady to rozhodnutí z okresního soudu Mladé Boleslavy, k čemu asi směřujete, no. To skončilo Mladé Boleslavy. Takže po té, co vyklučili asi 5 pražských obvodních soudů, tak to myslím postoupili vrchnímu soudu v Praze, ten mě poslal dotaz, kam chci, aby se to soudilo. A já jsem teda napsal, jako pošlo do Mladé Boleslavy, protože to mám nejvíc. A Mladé Boleslavy byl nějaký nový mladý soudce, ten ani nenařizoval hlavní výčení, tak to zastavil. Tak to je to řízení.
No, já jsem samozřejmě, protože to trestní řízení probíhalo, já jsem byl veden jako obžalovaný, jako trestně stíhaná osoba, tak jsem za to, že to rozhodnutí. Podle 213.1.2 trestního řádu se čte usnesení okresního soudu Mladé Boleslavy ze dne 22. dubna 2014, JT20/2014-224, je na číslo 469. Takže jenom k tomu, co jste říkal, to rozhodnutí je podepsáno panem doktorem Rudolfem Havalkou, je z 29. dubna 2014 a ten skutek, kterým jsem tady hovořil, tak byl postoupen úřadu městské části Praha 10, ten skutek uvedený není trestným činem, ale mohlo jít přesto. Já ještě zaplním jednu věc, budu tam znát jeho poměrně klíčové přesvědčení dalšího soudce Šok, který tehdy fungoval na Praze 5, dnes už je poměrně známý, který to byl hlavní začínající soudce. To usnesení si myslím, že stojí za to připomenout, protože to konstatovalo, že obvodní soud pro Prahu 5 se z dané věci vylučuje a že se domnívá, že by bylo dobře, aby tu věc vůbec neprojednával nikdo v Praze, protože jsou známé konflikty obžalovaného s pražskou justicí, které nabyly dávno nestandardní velikosti s tím, že obžalovaný se domáhá výkonu rozsudku pro lidská práva a nadřízené soudy povětšinou byly za pravdu. To tam bylo tedy jasně napsáno. A na základě toho teda zvětšení soudka. Dále podle paragrafu 213.1 trestního řádu se předkládá další listinné důkazy a to je ilustrace centrální evidenci vězněných osob, které se konáželovalo na evidence rejstříku trestů a přestupků. To je na číslo 470 až 473. Evidenční karta řidiče 474 a registr vozidel 475. A jenom aktuální popisy evidence přestupků a rejstříků trestů jsou opatřeny dnešním hlavním účtem, jsou na číslo 648 až 650. Něco z toho konkrétně chcete přečíst? No, já jsem se chtěl zeptat ještě k tomu spisu 28.159, to mě jsou pro pravdě, proč je tam zrovna jenom tenhle spis? Ne, to není spis, to jsou jenom listiny no, z toho, listiny z toho spisy. Já vám předkládám to, co je ve spisovém materiálu, co bylo předloženo soudu. Soud není ten, kdo ovládá přípravné řízení, to ovládá policie, respektive státní zástupce, takže pracuji s tím, co mi bylo předloženo, a pak samozřejmě provádím další důkazy podle návrhu strany, respektive podle uvážení soudu. Takže já k tomu jenom doplním teda, že na volní soudě pro Prahu 5 je spisů celá řada takových, jako je 28.159, a je to teda bezesporu i spis, který když už teda v tom jsme, si myslím, že stojí za provedení, ale ten spis ohledně odškodnění té vazby. Takže ten bude mladší, ten si myslím, že je někdy z roku 2017. A konkrétní spisovou značku se asi nemá? No, znovu se teda nemá. No a tam teda to odškodné přiznáno bylo a bylo přiznáno, myslím, že v roce 2018. Z těch rejstříkových záležitostí, rejstřík přestupku, rejstřík trestu, něco přečtení? Ne, ne. Dáme nežádné. Jedno z rozhodnutí, které je kompletní ten spis k dispozici a bylo zasláno
panem žalovaným do spisu. A je to rozhodnutí krajského soudu v Ústí nad Labem, komisar Ústav v Berci, ve dne 12.2023 číslo 1.59 velké A, 35.2023.33 na číslo listu 483. A žalobce tady, což žalobcem byl Eugenie Fiala, bylo přiznáno osvobození od soudních poplatků. Něco z toho nějak blíže přečíst? Dále se stranám předkládá rozdělení. Pardon, měl bych to přece jenom jedno vyjádření, protože já jsem to rozhodnutí o přiznání osvobození od soudních poplatků dokládal a zakládal proto, že jsem chtěl, aby mi policie pořídila do těch spisů. A policie to nepořídí. Nevím, proč prostě se jí nechtělo. Já to chápu jako znemožnění seznámení se se spisem, protože ten to rozhodnutí tam měla, věděla, že mi bylo osvobození od soudních poplatků přiznáno a mám to. Dále je teda spise založena odpověď předsedkyně krajského soudu Doktorky Cepklové, inženýru Fialovi na podání ze dne 20.1.2024 označené jako kární podměn ve věci vnějšího soudu Česká ruka 27/2016, to je na číslo listu 486. Má být ta odpověď přečtena? Ano. To bude 13, takže nebude se ta odpověď načte. Vážený pane inženýre, reaguji na vaše podání z 20.1.24 označené jako kární podnět. Ve věci jsem si vyžádal spis 20P 27/2016 ve trestním soudu v České lípě. S ohledem na procesování rozhodnutí ve věci mi dosud nebyl spis poskytnut. Ve věci se tedy vyjádřím po kompletaci veškerého materiálu. Předpokládám vyřízení vašeho podnětu v průběhu března 2024. Ten dopis je z 8. února 2024 a byl tedy předložen zjevně vámi, panu žalovaným, do spisového materiálu. No, to souvisí s tímto řízením docela přímo, protože já jsem se tam stěžoval na to, že jsem byl v České lípě bezdůvodně hlčen a tím bylo znamožněno projezání této věci, teda té opatrovnické věci. A zatčen jsem byl v této věci, takže si myslím, že to přímo úzce souvisí. To zatčení tam bylo špatně od A do Z úplně všechno, protože nedovedu si představit, že soudce, nebo nedovedl jsem si to do té doby představit, že soudce dá souhlas policii zatčení právního zástupce jedné ze stran a prohlásí, že ho k jednání nepotřebuje a že teda to projednání bez něj. To je tak katastrofální prohlášení na soudce a vůbec na právně vzdělanou osobu, že jsem si myslel, že něco takového není možné. Tvrdil jsem a tvrdím, že to jednání bylo zmatečné od samého začátku a následně to teda s velkým odstupem potvrdil i krajský soud v Liberci. Takže to jednání bylo zmatečné, proběhlo zbytečně. Ten otec, který se k němu dostavil a který já jsem zastupoval, se vážil cestu z Jirska a v podstatě naprosto rekvalifikovaným rozhodnutím orgánů činných trestních řízení, a myslím si, že to má mají znát na svědomí. Jsem byl teda zatčen před jednáním, to jednání mohlo proběhnout, a nebo teda proběhlo neplatně a bylo teda jako rozmořeno. A to teda s tím podřádním už jako s tímto řízením přímo souvisí. Dále se stranou předkládá podle 213.1 trestního řádu usnesení krajského soudu v Praze ze dne 13. března 2024 číslo jednací velká písmena KSPH 81 mezera velká písmena INS, insolvence tedy INS 16938/2023.6 na číslo listu 498 a 503 a dále soupis majetkové podstaty a předpoklad plnění oddlužení na číslo listu 504 a 507.
Je to tedy o insolvenční návrhu dlužníka. Něco z toho má být přesně? Ne, děkuji. Chci zeptat, jestli to je usnesení nebo jiné, po usnesení 13. let přeží, a to je vůbec dodržená v oblasti usnesení. Takže to prošlo oblastním soudem a oblasti soudu s ním. Je tam krajské soudní rozhodnutí, takže jsou tam dvě ta rozhodnutí. Tam dvě, no tak je to teda vezmění toho rozhodnutí krajské vrchního soudu a to je myslím, že 12. ledna. Paragrafu 213, 1, 2 trestního řádu se přitom rozhodnutí řeknu. A to usnesení o trestního soudu v Mějbovce ze dne 27. srpna letošního roku 2024 spisové značky 10T7/2024. A dále navazující usnesení krajského soudu v Praze ze dne 13. listopadu 2024. Číslo jednací 11TO/316/2024/572. Rozhodnutí jsou na číslo 637/647. A to rozhodnutí soudu prvého stupně, teda dáme tam číslo jednací je 10T7/2024/524. Tak. A tímto rozhodnutím Mingulský soud 27. srpna rozhodl ve věci obžalovaného inženýra Jiřího Fialy tak, že podle paragrafu 222 odstavec 2 trestního řádu byla trestní věc obviněného pro skutek spočívající v tom, že a to přečtu ten skutek v reakci na rozhodnutí odboru správních činností Městského úřadu Nymburk uvedeného čísla jednacího z 26.7.23 podepsané tajemníkem úřadu magistrem Růžičkou, které bylo doručeno 2.8.23 a kterým byla podle paragrafu 62 správního řádu uložena pořádková pokuta 30 000 Kč za hrubě urážlivá podání adresovaná úřednici Městského úřadu Nymburk dne 3.7.23 donesl na podatelům Městského úřadu Nymburk na uvedené adrese vlastnoručně podepsané podání téhož dne adresované, a teď jsou tady uvozovky, MUNIM, MGR Růžička, MGR Ráž Růžička, včer MUNIM, 075545409/23/Vůř, kterým bylo následně zarejestrováno správní spisy městského úřadu tamtéž. Takže obsahem jsou výručky adresované městskému úřadu Nymburk, jeho zaměstnancům spočívající ve formulaci, že ani nevíš a do dneška tě nikdy nenaučili, že ten, kdo útok bezdůvodně zahájil, je povinen snést tím mnohem vyšší intenzitu. Případné reakce napadeného hluka je úřednická, a to jsme zatím pořád u slov. Víš, co je mnohem intenzivnější reakce napadeného, to je, že dostane po hubě prasat a vyhnicený a nic se mi nestane. Protože jste mě neměli co napadat, skurvenci jedním obecní. Potřeba vás úřadu nad klackama, takhle nemůže dál fungovat úřad, co zjevně škodí veřejnosti bez důvody, napadat je nejúžitečnější, ztratil své oprávnění a nemůže být nadále provozováno. Tobě dal někdo pravomoc rozdávat pokuty, a jeden a brzy chcípni, a ten nezasláníš moc dlouho, a už toho bylo až dost, ty vyžijí rukou městská zbytečná. Postoupeno tedy zpět k projednání městskému úřadu v Nymburce, na to by skutek mohl být kvalifikován jako přestupek. Proti uvedenému rozhodnutí byla podána stížnost státním zástupcem, protože nikdo jiný proti tomu stížnost oprávněn podat není a nadřízený tedy krajský soud v Praze podanou stížnost podle paragrafu 148.1c trestního řádu zamítl. To rozhodnutí je relativně čerstvé z 13. listopadu 2024, to je myslím, že rozhodnutí toho jsou druhé stupně. K tomu něco? Nějaká připomínka? Můžu být návrhnout.
chcete to rozhodnutí? Já mám už to na pár, že můžete to dělat. Můžete se podívat. Jo, podívat. Já mám se s tím seznámit, kde bych můžela přestat. Určitě. Chcete, máte to rozhodnutí dobře? Vy ho nemáte určené? Ne, to nevím, já se to rozhodnutí dělat. To mě překvapuje. Takže v tom případě uděláme pauzu a mám dám tím odpověď, že jsem si vytiskl paní státní zástupkyni se podívat na spisu, kde to je vlastně za žurnalizovaný. To znamená, že ta rozhodnutí je právní moci. Je to pravomocné, to usnesení. To usnesení. No to usnesení je, ale ten rozhodek z toho srpna 20. srpna. Ano, ale že to je usnesení, to je srpna 27. Já jenom, jak jsme hovořili na tom, vyvážené usnesení hlavní činí se přerušuje na 5 minut, 10 minut, aby se procesní strany měly možnost seznámit s rozhodnutím krajského soudu.